Dejte modrou relaxaci s nafukovacími vířivkami Marimex Aquamar. Vířivé bazény Marimex Aquamar poskytují dokonalý odpočinek již po stisku jediného tlačítka. Blahodárných účinků vířivek Marimex Aquamar si můžete užívat po celý rok. V létě lze umístit na zahradu, v zimě kamkoliv do domácnosti. Dokonalou relaxaci zajistí více než 100 bublinkových trysek. Plášť vířivky tvoří třívrstvá termoizolační tkanina v designovém dekoru ratanu. Čerpadlo a filtrační systém jsou zabudovány do stěny vířivky. Toto řešení šetří místo i čas pro instalaci. Plášť je po stranách opatřen madlem. Manipulace vířivky pomocí madel je však možná pouze před jejím napuštěním. Ovládací panel je vyroben z měkkého a omyvatelného polyuretanu. Samotné ovládání vířivky je velmi jednoduché a intuitivní. Průběžný ohřev vody zvyšuje komfort prožitku, a to jak pro dospělé, tak i pro děti. Vířivky Marimex Aquamar jsou dodávány s praktickým vrchním krytem, který chrání vodu před spadem nečistot. Kryt je opatřen uzamykatelnými přeskami, které před vodou ochrání děti i domácí mazlíčky. Vaše domácí zóna relaxace. To jsou vířivky Marimex Aquamar.